Všichni, já jsem vám chtěla udělat trošku video jenom o tom, co se mi vlastně stalo a tak, protože vím, že to všechny zajímá a že to všichni řeší. Chci vám hrozně poděkovat, že jste hrozně hodný a všechno. Teď vypadám fakt odporně. Vypadá to jako, že mám druhou bradu, kámo, no tak to je fakt pěkný. Nemám druhou bradu normálně. No. A co bych vám řekla, já jsem běžela na to, do gymu, do posilovny, že si půjdu zacvičit a akorát jela tramvaj, tak jsem to chtěla stihnout. A já jsem se rozhlídla, ale prostě nepořádně, takže už jsem jenom viděla, jak do mě naráží auto. Takže jsem přepadla, spadla jsem na zem a začala jsem se smát a myslela jsem si, že mě jen tak narazilo to auto. No jenže potom jsem cítila a viděla, jak mě teče krev z ruky a to jako byla fakt úplně, jako úplně to kapalo, ta krev. No a takže pro mě přijela hned sanitka, ta mě nějak, nevím, ona mě dá plno morfia, takže já jsem si myslela, že jsem na dovolený. A potom jsem si myslela, že jsem na horský dráze. Takže to bylo jako v pohodě. Nejde vám popsat ta bolest, jako nikdy jsem větší bolest nezažila. Byla jsem 5 hodin se zlomenou rukou. Neměla jsem ji zavázanou, ošetřenou, nic. Prostě 5 hodin jsem čekala plno rentgenů a tak. No a potom mi zjistili, že vlastně mám roztříštěný loket. A že pokud je to otevřená zlomenina, tak to bude jako hodně operace, jako že docela těžká, a když ne, tak to bude jako lehká operace. Naštěstí se zjistilo, že je to jenom lehká operace, no ale stejně operace, že jo. Já jsem po operaci asi teď hodinu, řekla bych, že hodinu jsem se probrala z narkózy. Já bych vám hrozně chtěla ukázat tu ruku, to se pokadíte. Já si nemůžu hejbat, já ji úplně necítím, vůbec ji necítím, tu ruku. Takhle vypadá. Ale, sakra. Vidíte, jak jsem obětavá, jo? Co to bolí, kámo? Jak vám to ukázat? Já ji prostě pokusím se nějak smrnout. Ne. Jako já fakt vůbec nic necítím. Je to vidět? Je totálně nateklá. Totálně oranžová. Já nevím, jak to vidíte. Ježíš, vidíte to? Vůbec jde to oproti mý ruce? Vidíte, já jí to a hned spadne, protože já ji absolutně necítím. Takže počkejte, já si zase... Ne. A no, já si tady nechám. No, takže to je moje story. Tady mám připíchlý injekce v krku, pekelně to bolí, když piju a když dělám cokoliv dalšího. Tady mám další injekce a tak. No, ale nebojte se o mě, bude to v pohodě. Nechaj si mě tady ještě pár dní, omlouvám se, ale daily vlogy teď teda fakt nebudou. Možná vám každý den takhle natočím z nemocnice, jak se mám. No, tak v nemocnici se moc dobře nemám, ale musím vám říct, že tady dávají hrozně pěkný pitíčka. Tady mám zrovna Apple. A tady mám přesní dávku, takovej hol, tady co jsem dostala, a vodu, ale ta je těžká, tu nemůžu vzít. No, ale nebojte se, jako, bylo mi fakt hrozně, ale teď už mi docela, no, tak není mi dobře, ale chápete? No, takže to je asi tak všechno, tak se o mě prosím nebojte. Děkuju za strašně moc velkou podporu, je to od vás hrozně pěkný. A bolí to, ale prostě se to zvládne. Tak se mějte hezky, doufám, že se vám všechno objasnilo a když tak, mi napište, protože já tady budu plno hodin jenom ležet a hejbat jednou rukou. Ještě k tomu jsem levák a zlomila jsem si levou ruku. A je jakož ní toto. Fuj, to je fakt odporný, to je odporný ta ruka. No, takže prostě nebudu psát a nic takového, takže fakt libovka. Tak se mějte, tak teď to pekelně bolelo. Jo, tady mám hezký náramek. Taková super jewelry, takový super doplněk. Tak se mějte pěkně, mě už hrozně bolí krk. Tak ahoj, děkuji, že jste mi tešeli palce, jste mi zhodný. No, u vás strašně pozdě, takže to tam jdu i hned dát. Tak se mějte a pa, nazdárek, čus.